Vítám vás po kecech, asi už jste si zvykli, že po každém díle Revolution of Magic udělám takový krátký rozhovor s hostem, který přijal pozvání, tentokrát je to Kali. Čau ještě jednou. Čau. Jsme teď v nádherném prostoru, jak jsme mluvili předtím o té posilovně, tak tady je, jak se to přesně nazývá? Hardzona. Tady jsou všude takový, ty venku jsou pneumatiky a dělají se tady kruhový tréninky, si říkal. A to děláš tady taky, jo? Nebo jenom posilku tam? Vieš čo, chodím aj senka, toto sa otvára vždycky v lete. A je to hlavne pre takých náčencov, ktorí majú rádi tú starú klasiku, staré železo, činky, reťaze a tak ďalej, čiže v lete som väčšinou tu. Super. Teď se vrhneme na tebe, jak se má Kali teď v tuhle chvíli? Ja prežívam veľmi krásne obdobie životné, takže ja sa mám bez nedostatkov. Bez nedostatků, takže pracovní stránka, co se týká hudby, spokojenost? Myslím, že aj na tejto strane zažívame s celým mojím týmom asi najlepšie obdobie. No. Fakt. Já třeba osobně, už jsem to předtím naznačoval, když jsme se bavili mimo kameru, tak já osobně některé tracky tvoje opravdu znám hodně, co se týká třeba textu a tak. Já třeba osobně mě dost baví Jackpot. Protože v tom trošku cítím něco, co zažívám i trošku já občas. Tím, že vytvářím Revolution of Magic a pár lidí už mě pozná, asi ne v takovém měřítku jako ty, ale mě ta zpověď, můžu to takhle nazvat vlastně, asi, říkám to dobře, vlastně přišla fakt jako věcná, jasná a úplně geniální. Takže já bych se chtěl třeba zeptat, co tě k tomu vedlo napsat Jackpot jako takovej. Vieš čo, tak ja si myslím, že každý rapper alebo každý, ktorý robí niečo také, jak my, že sa pohybuje v tom showbiznise, tak príde do obdobia, kedy si dá túto otázku, že či to bolo OK alebo ne. Kvôli tomu, že na jednej strane áno, robíš niečo, čo ťa baví, si úspešný, ale veľa vecí strácaš. Strácaš veľa ľudí okolo seba, ktorí ti, dajme tomu, neprajú. Strácaš, nejsi si istý, či v našom prípade u chalaňov žena, ktorá je po tvojom boku, je s tebou preto, lebo máš to meno a momentálne nejakú, nazvime to slávu, ktorá samozrejme odíde. Alebo že či je to real, ale proste stratíš súkromie, stratíš strašne veľa vecí a ty dojdeš do tej fázy, kedy rozmýšľaš, že či ti to všetko stálo za to, že si o tieto veci došiel. A potom už len nad tým rozmýšľaš, no ja som v tej fáze vtedy bol, tak som rozmýšľal a som to napísal. Samozrejme, dneska tie veci vidím trošku ináč zasa, bo som sa niekde posunul. A o tom sú vlastne naše texty, že to pocitovo píšeme a preto veľa ľudí sa ma opýta, že ale vtedy si písal niečo iné a dneska píšeš niečo iné. Ale to je o tom, že ty v pondelok žiješ taký deň a v útorok už žiješ taký. A môžeš v stredu stretnúť človeka, ktorý ti na základe svojich skúseností vyvráti všetko to, o čom si rozprával v pondelok. A ty, keď si není kár, tak sa samozrejme necháš ovplyvniť, ale tie názory tých ľudí počúvaš a dokáže změnit celé to myslení, čiže... To je vlastně ono, ty, jak říkáš, v pondělí vstaneš a v úterý se ti může změnit úplně ten pohled, protože střetneš někoho. Je to, myslím si, i dost důležitý vybrat si ty názory správný. Ono to je někdy dost těžký, protože těch názorů je spousta, někdo ti něco říká a někdo říká zase něco jiného a myslím si, že pro ten vývoj je důležitý si vybírat podle mě ten selský rozum, to prostě, to co cítíš vevnitř a vybereš si toho člověka, který, anebo jeho názor nevemeš celé a vezmeš si z toho jenom kus prostě. No. A väčšinou sú to tie ťažšie cesty, ktoré sa ti na začiatku zdajú byť extrémne náročné, ale potom zistíš, že vlastne má to zmysel, prečo to je náročné, pretože na konci tá oslava je oveľa väčšia. Tie jednoduché cesty väčšinou sú také, že padneš na hubu. No. My, když jsme se bavili před chvílí ještě mimo kamery, tak si vlastně říkal, že vy, celý tvůj tým, jste na tom trošku jinak než ostatní, v tom smyslu, že ty si vlastně říkal, že rád podporujete třeba ostatní umělce, ostatní rapery, že nemáš problém vlastně s tím vůbec, jako když vyjde dobrá věc, jí třeba nasdílet na svoje stránky a tak dále. Tak nehovorím, že to nerobia aj ostatní, akože podporujú sa jasné, ale mám taký pocit, že ak sú kamaráti aj v súkromí, tak podporujú svoje veci, čo je úplne super. Ale my sme takí, že podporíme tú vec, aj keď toho človeka napríklad osobne nepoznáme, alebo dajme tomu, že superíme spolu, aj keď my už dneska nesuperíme s nikým, lebo my už sme tak nastavení, že my si ideme takú svoju cestu a to ostatné nás zaujíma, že tešíme sa z toho, ale nesuperíme s tým. Takže hej, my podporujeme ľudí
keď je niečo pekné a dobré, tak prečo to nevyzdieľať a nepovedať, že OK, toto sa mi páči. Ľudia sú zvedaví na to, čo sa nám páči, takže... Ano, to je super, že pokud totiž uchopíte vy všichni, co na to teď koukáte, sociální sítě jako opravdu sociální síť, tak tím, že budete podporovat ty ostatní a nebudete zkoukat skrz prsty, jestli se to hodí zrovna nebo nehodí, a budete podporovat tu kvalitu, tak to dospěje k tomu, že ty věci budou kvalitnější a kvalitnější. To je asi úplně jako jednoduchá záležitost. Tak ak ti záleží na tom, aby naozaj tá komunita, v ktorej si, ty robíš kúzla, tancuješ a tieto veci a chceš, aby sa to rozrastalo, tak by sme nemali byť cepci a my takisto robíme teda do toho hip-hopu, čiže a tiež chceme, aby tá komunita rástla a keď my už tu nebudeme, aby to stále napredovalo. My máme, myslím, v Čechách takisto, ale keď rátam Slovensko, tak máme veľmi dobrých mladých reperov začínajúcich, ktorí si myslím, že zaslúžia to, čo dneska prežívame my. Takže a kdo to má podporiť? Tak no. A ono, když pak se člověk vrátí v čase, tak si taky uvědomí, že za tu jeho cestu bylo pár lidí, kteří mu třeba pomohli. Že si myslím, že takový ten pošli to dál by mělo asi fungovat. Že prostě jako, když pomohl někdo mně, tak za 5 let můžu pomoct někomu a tak by to asi mělo fungovat. Ale hlavne sú aj takí ľudia, lebo nám na začiatku nejak extra nepomohol nikto. Keď nerátam potom, keď došiel do toho celého terajší už môj manažér Miro, tak predtým nám nepomohol nikto. A keby som sa mal řídit podle toho tak akože dneska si poviem, že ne, ja som si to tiež akože ten úplný začiatok vyšlapal sám. Ale viem, aké to je, keď niekto v teba verí a pomôže ti a jak to pomôže tomu človeku. A tebe sa to vráti v živote, to je karma proste. To je super, super. Hele, poslední album Desert, je to tak? Říkám to dobře. Kdy vyšlo vlastně? Ja už ani neviem, ale myslím, že nejak v 3. mesiaci, v marci. A bude nějaký další album někdy v budoucnu? Vieš čo, chystám výberovku, chcel by som so živou kapelou a s nejakým orchestrom a tak ďalej prerobiť staré veci a dať ich do takých nových šiat a chcem to dať von niekedy budúci rok v decembri. Neříkej radši, víme, jak to je s těma termínama, radši to ja stíham termíny, jo? čiže poviem, mám na to kopec času a v podstate ale texty sú napísané, lebo už boli nahrané, čiže ja tam celé to bude o tej kapele a jak to stihneme spraviť. Proč se na to ptám? Protože samozřejmě asi se na to ptalo spousta lidí. Ty si oznámil, že teď vydáš poslední album a odejdeš si nějaký koncerty a jdeš od toho pryč, jdeš od muziky pryč a má to být, pak jsem zase četl někde na internetu, že to tak není, že se to změnilo, tak jak to teda vlastně je? Noviny z toho spravili to, že je to môj posledný album a teda ľudia si to vysvetlili tak, že je to posledný album a teraz ja neviem, album vyjde 20. marca a 21. ja už som skončil. Jo, takhle, klasicky. Ja som to ale vysvetlil, že vlastne ten album vyjde, ja s ním budem koncertovať a budem koncertovať, až kým nevyjde táto výberovka, ktorá bude budúci rok v zime. A dovtedy ešte spravím aj nejaké single s klipmi nové, ktoré aj teraz v lete chystáme hneď prvú takú vec. A aby sme nezaspali do tej doby a aby sme to nenehali postavené len na tom albume, ale aby sme tým ľuďom fakt dávali ešte nové veci, kým sa na to úplne teda nevykašlem. A ten úplný koniec dojde až po tých koncertoch, ktoré budú s tou výberovkou. Tam plánujeme nejakých možno 6-7 koncertov vo veľkých halách, lebo vieme, že tam dojde veľa ľudí sa rozlúčiť s nami. No a potom s tým vlastne seknem. Ja by som chcel v hudbe ostať, ale už skôr jak nejaký tieň pre niekoho. To znamená, že odozdať niekomu všetky tie, nazvime to, skúsenosti, ktoré mám, plus kontakty a niekoho možno buď manažovať, alebo nejakým spôsobom pomôcť k tomu, aby sa dostal na takú nejakú metu, kde sme my teraz. Ale už by som to chcel robiť, že ani sa nebude vedieť, že kto sa tým človekom stojí. A pomáhalo niekomu, kdo je skôr sa chcem strátiť z toho, ale samozrejme nebyť na očích, jak si říká. Na hudbu nezanevrem, pretože hudba mi veľa do života dala. To asi nejde hlavne. A už som na tom tak a vždycky som bol, že tá hudba je pre mňa, či už je to fitko, extrémny motivátor a tak ďalej. Čiže z tohto úplně neodídem, ale už nebudem robiť veci. Jak to máš ty třeba s uměleckou sférou, myslím tím ne umělce jako jenom malíře, ale celkově třeba žongléry, artisty a tyhle ty lidi. Jak to s nima máš? Vnímáš je třeba, že existují takovýhle umělci, nejen třeba z té hudby, ale i takovýhle a co si o nich myslíš? Vieš, že tak osobne nepoznám takto ľudí, ktorí sa venujú takým veciam, ale keď to niekde vidím, tak ma to fascinuje, pretože je to takisto talent, jak u nás chalani, ktorí robia hip-hop, alebo u vás v Čechách, musia mať talent, aby to jednak napísali, jednak aby dali ten flow, ten prejav a to všetko, takže takisto potrebuje talent aj tento človek a každý talent sa cení
A takisto, jak ty dneska si mi ukázal veci, ktoré si mi ukázal a z ktorých som ešte teraz tak trošku mimo, tak určite to cením a extrémne to rešpektujem, pretože je to forma vlastne, jak sa to povie, proste niečo prinášaš aj ty do tohto sveta, takisto, jak to prinášajú oni, bavia ľudí a zároveň ukazujú niečo nevšedné. Tak, já si myslím, že právě to, já jsem na to narážel, že to je o těch emocích. Že i ta hudba vlastně vytváří ty emoce, a ať je to třeba kouzlo, nebo ať je to právě žonglér, který vyžongluje 9 míčků, tak v těch lidech prostě najednou se vytvoří ten úžas a ten obdiv a to, že vlastně tam stojí někdo a umí něco, co oni ne, tak pak ten potlesk. To si myslím, že je jako důležitý, ty emoce, a proto jsou tyhle ty lidi důležitý. Proč to celý říkám teď je, protože mám na sobě tričko Artists Never Die, celá ta myšlenka je tady se mnou sepsaná a já tyhle ty umělce úplně šíleně obdivuju, protože mě kouzelník v 8 letech na základce fakt dostal tak, že 21 let nedělám nic jiného než kouzlim, jo? Takže a nejsou to právě jenom kouzelníci, ale já když prostě vlezu i do cirkusu, nebo když jdu po ulici a jsou tam ty, říká se tomu basking, ty lidi, kteří dělají na té ulici, tak se hned zastavím, nemám problémy hned tam naházet klidně 200, protože ten člověk je pro mě hodně jako osobní věc a chtěl bych to i zpromovat tímto, koukněte na antworld.live, budete to mít dole v popisu videa, jsou tam tyhle ty trička, jsou tam ještě jiný trička a do budoucna, když budete kupovat ten merch, dejme tomu, tak bych chtěl těmhle umělcům začít pomáhat a ještě nevím přesně jakou formou, ale na to určitě přijdu, takže to je jenom proto jsem se ptal na ty umělce. Ešte ja by som chcel k tomuto povedať len toľko a apelovať tým na ľudí, že veľa z nás, a vidím, že to aj ty robíš takto isto, aj si to vlastne povedal, že ten merch sa v podstate predáva kvôli tomu, aby si zarobil peniaze, to je jasné, ale tie peniaze v podstate ty investuješ naspäť. To znamená, že ja som zarobil na svojom merči takisto dosť peňazí a ja som za tie peniaze spravil videoklipy, spravil som album za to. To je přesně ono. Čiže ten človek, ten fanúšik má na jednej strane niečo tvoje, čo je vzácne, pretože nerobíme to nikto na 100 000 kusov. Přesně tak, je to proste niečo, čo je málo. Ojedinelý. Ale zároveň to otáčaš a vrácaš im to v rámci albumov, v rámci show, v rámci podpory iných ľudí. Čiže ten merch, podľa mňa, aspoň čo aj ja poznám chalaňov, ktorí okolo mňa predávajú, tak viem, že to celé obracajú. Veľa ľudí si myslí, že ty sa nabalíš a kašeš na to a jasné, že ide o tie peniaze, ale tým to vrácaš naspäť. Ľudia chcú klipy, dostanú klip a dostanú to na základe toho, že ty si to zarobil, alebo oni si to v podstate zaplatili skrz ten merch. Takže na to dosť dneska malo by sa to podporovať a samozrejme, že ne, že odflakneš merch a dáš senka bodku a predáš to za 30 €, neviem čo, ale naozaj sa dá na tom postavit ta kultura a rozvinout to, čiže... Já právě, když jsem nad tím přemýšlel, že bych ten merch, já tomu nerad říkám merch, jako udělal, tak hlavně spousta toho merče se dělá s jménem třeba toho interpreta, nebo jo, že nosí prostě, nebo Kali, kdybych si tam napsal, Radek Bakala, kdybych si tam napsal, tak mi to přijde jako trošku ulítlý. Já vždycky rád sděluju lidem něco a když jsem přemýšlel co a vzpomněl jsem si na tu moji smlouvu Artists Never Die, umělci nikdy neumírají, tak jsem vlastně hned viděl, že to je ta věc, která by na tom tričku měla být, protože tam je ta sdělovací forma, je tam prostě něco, co mě vlastně celý život kope dál a tak to tam jsem jako umístil na to tričko a je pak teda krásný pocit, když mi někdo třeba pošle fotku, teď mi posílal jeden bubeník ze Slovenska, kdy prostě seděl u bubnu a měl tričko Artists Never Die a mě v té chvíli tak úplně plesne to srdce, řeknu si, ty bláho, tak to smysl má. Je to úplne, ja takisto, čo mám ten svoj merch, tak takisto, ja tam mám síce názov akože albumu, alebo predtým som mal názov nejakého tracku. Väčšinou svoje meno nedávam, aj keď teraz robíme také šeltoky pre pár jedincov, ktorí to chceli s mojím menom. Ale tiež, keď to vidím na fanúšikoch, keď to majú na sebe. A najlepšie je, že poznám ľudí, ktorých naša hudba spojila dokopy. To znamená, že dievča nás počúvalo, chala nás počúval, na nejakej akcii sa proste stretli a dneska spolu chodia. To je extrém. A keď mi potom pošlu z nejakej dovolenky fotky v tričkách alebo v mikinách, tak ja som z toho fakt, že mimo. Že neberiem to tak, že však jasné, ale fakt ma to extrémne teší. Takže podporujte to a já ti dneska pošlem určitě fotku z koncertu. OK. Já ti totiž, my jsme se domluvili, že až dotočíme Pokeci, tak já mám v autě tričko, který jsem přivez přímo Kalimu, takže mu ho předám. On říkal samozřejmě, protože rád podporuje dobré věci, takže dneska jdeme na koncert a prý mi pošle fotku přímo z koncertu, tak jsem zvědavý. Doufám, že ti bude, vzal jsem ti XS-ko. XS-ko? No.
To mi bude. Jo, takhle, ale do... Tak, po ceckým, no. Okay. Tak jo, já ti moc děkuju, že jsi přijal pozvání, že jsi viděl pár mých kouzel, že jsi nám řekl svoje myšlenky a ať se ti daří v tom, co děláš. Přeju ti hodně zdraví, to se přeje málo totiž, a ať to šlape jak má a ať jsi nejspokojenější člověk pod sluncem. Bráško, aj tebe a tvojmu týmu. Všetko dobré. Díky moc. Čau, mějte se.